Je tady další Rodhap a tentokrát velmi výjimečný, protože už se jedná o desátý díl. To docela držím dlouho na moje poměry sérií. Nebude to dneska asi poměrně tak dlouhý, ale máme tady docela zajímavý novinky, které by vás mohly potěšit a rovnou začneme s první, která je ta, že Netflix uvažuje o bezplatném tarifu. Netflix už jednou tenhle ten tarif měl, ale ne u nás, měl ho v Keni, kde ho spustili v roku 2021 a v roce 2023 ho bez žádného udání důvodu vypnuli. Ale Netflix teď snad tím přemýšlí, že by možná dali bezplatný program pro všechny. Co by to asi pro nás znamenalo, předpokládám, že by Kvalita toho videa byla nízká, třeba 720p, plus by tam mezi vším byly reklamy a zobrazovaly by se tam reklamy stejně jako třeba na YouTube. Protože z informací, které tady z tohohle článku máme, show upozorňuje, že Netflix je sice streamovací jednička, ale neumí tak dobře prodávat reklamy. A to je klíčové, aby nákladný provoz videoslužby byl, když už ne rentabilní, tak alespoň ne ztrátový. Pak tady ještě píšou, že Netflix by se ale teoreticky mohl vydat cestou bezplatných internetových televizí, které vysílají lineárně. Nemají klasické programové schéma jako Nova, ale například na nich 24-7 běží pořád tentýž seriál jeden konkrétní žánr, či se tam dokola opakují filmy z konkrétní doby nebo od konkrétního studia. Prostě ve výsledku se vysílá nekonečný stream filmů, seriálů a hlavně i reklam, na kterých Netflix chce taky malinko vydělat. Jsem zvědavý, jestli tohle prubnou, protože zatím se jedná pouze jako o spekulace a nějaký jako slova. Zatím to není žádný jistý plán. Jsou to pouze spekulace. A opět je tady další roadhub, kde budeme řešit Steam Deck, protože pokud jste plánovali pořídit Steam Deck, tak teď je nejlevnější, kdy byl. Na Steamu jsou totiž nový slevy a Steam Deck, základní edici Steam Decku s 64 gigem místa, který můžete samozřejmě rozšířit o paměťovou kartu, tak se prodává za 7800 korun. A když to převedeme na úra, tak je to 314 euro a je to nejnižší cena Steam Decku, která kdy byla takže je teď nejvíc dostupný. Ta sleva se týká jenom těch dvou nejstarších modelů z LCD, takže 64 GB verze vyjde na 7800 korun a verze s 512 GB NVMe SSD a s antireflexním lepeným sklem je za 399 euro, což je 9900 korun. Verze, který mají OLED panely, tak na ně se sleva nevztahuje. Ale můžete si koupit nejlevnější Steam Deck a pak si dokoupit SSD -čko M2, který si tam vložit a můžete si ten svůj Steam Deck takhle jednoduše upgradovat a koupit si tu nejlevnější variantu. Za mě je to velmi super, pokud jste o něm přemýšleli, tak teď je ta volb. Teď je ten den, kdy ho koupit, protože je fakt nejvíc dostupný. Vietkong ožívá. Vietkong ožívá díky práci moderů. Multiplayer Vietkongu stále funguje. Vietkong tady asi nemusím představovat, je to velmi známá hra, hlavně v našich českých končinách, já jsem dohrál všechny díly, jedničku, dvojku. Užil jsem si to, je to absolutně skvělý, úžasný dubbing, všechno. Miluju tu hru, je to fakt skvělý a hrozně dlouho jsem ji nehrál. A teď konc, tady máme článek od Zingu, že kultovní Vietkong ožívá díky českým fanouškům. Jde vlastně o to, že skupina nebo klan, který se jmenuje GS Team, tak oživil multiplayerový režim této hry po tom, co skončila služba GameSpy kterou Vietkong právě k těm serverům využíval. Z jejich webu si můžete stáhnout jeden soubor a můžete si potom spustit přímo i server. A když tady pustíme video, tak tady jsou nějaké jako ukázky toho, že to fakt někdo hraje. A pak tady máme propagační video toho, jak týpci z toho klanu hrajou multiplayer právě Vietkong dničky absolutně super. Jsem rád, že tady existuje prostě takováhle skupina, která drží tyhle ty staré hry a je to absolutně úžasný. Tituly navíc při dodržení určitého postupu bez problémů hratelný také na moderních obračních systémech a pokud byste si chtěli tenhle ten multiplayer prvního Větkongu s dalšími českými a slovenskými hráči vyzkoušet, tak můžete právě navštívit stránku klanu na Facebooku a na oficiální stránce mají návod, jak zprovoznit ten multiplayer toho té větkonky takže absolutně super. Hele, občas vám tady ukážu nějaký velmi divný projekt, který ovlivní celý internet a spoustu lidí ho bude používat. A zatím jsem tohle neviděl, že by někdo pokryl v České republice, tak vám chci ukázat webovku, která se jmenuje One Million Checkboxes. A to je vlastně jenom o to, že tahle ta stránka má jeden milion checkboxů, který uživatelé čekují a vidíte real time, kdy někdo čekuje něco jiného. Takže když se podíváme tady nahoru, tak tady týpci soutěží s tím, že to někdo čekne a někdo to zase ančekne. A to je všechno. Jo, zase prostě divná věc na internetu, tady jsem to čeknul, týpek mi to zase odčeknul, tak to zase čeknu, tak. A to je všechno, jo, je to zase nějaký internetový, nebo ne, nevím, jestli tohle se dá považovat úplně za mým, ale prostě bizarní internetová stránka, která zase oblítává všechny sociální sítě. Te teď je zaškrtla jich 548 tisíc místeček. Když jsem na to koukal před chvilkou, tak jich bylo zaškrtlých jich 700 tisíc. Já si myslím, že se nikdy nedostaneme k tomu, že by byly zaškrtlí úplně všechny. Ale můžete to zkusit. Vodka samozřejmě máte dole v popisu videa. YouTube plánuje malinko pozměnit i YouTube Premium a nejspíš to vypadá, že plánují nabídnout více tarifů. Což kámo je přesně to, co jsme chtěli. Levnější YouTube Premium bez YouTube Music. Protože já třeba osobně nevyužívám YouTube Music. Tak je to takový jako pro mě zbytečný, že to tam je integrovaný. Kdyby to YouTube Premium bylo levnější, Třeba za stovku, bez YouTube Music jsem absolutně spokojený. A YouTube nejspíš tady na tom právě pracuje. Protože teď zveřejnili tenhle ten blogový článek, kde zmínili nějaký nový funkce, který plánují teď pro premium uživatele, jako je funkce Jump Ahead, která je teď dostupná teda pouze na Androidu a brzo bude na iOS. A jde vlastně o to, že když dvakrát kliknete na video, jak většinou skipnete 10 sekund toho videa, že to jako přetočíte, tak se vám tam ještě ukáže možnost, možnost Jump Ahead a že přeskočíte na ten point, kam nejvíc lidí přetáčí. Jo, takže takový jako ulehčení. Pak je tady Picture in Picture mod na Androidu pro shorty a nějaký nový experimentální featurey, které jsou na té stránce youtube.com kde si můžete vyzkoušet nějaký nový funkce, než budou dostupný public. A pak tady na konci ještě píšou, že jsou odhodláni přinést členům více možnosti plánů tím, že rozšíříme stávající nabídky do více regionů a zároveň představíme nové plány a proskoumáme způsoby, jak můžete v budoucnu sdílet své výhody s přáteli. Tak to vypadá, že možná YouTube opravdu představí nějaký další tarify, které třeba budou levnější nebo možná budou i dražší, ale budete si moc vybrat přesně to, co budete potřebovat, což je absolutně super. Plus je tady zmíněných ještě pár jako věcí navíc, ale není to nic jako extra, co by stálo tady za zmínku. Nejdůležitější je to, že budou další tarify na YouTube Premium, což zase bude super volba skočit do toho předplatného. A pro fonoušky Star Wars Aspir chystá remaster Star Wars Bounty Hunter takže Django Fett je zpátky. Tohle byla hra, která byla dostupná na PS2 a teď konc chystá remaster. Ve výsledku není to remake, je to remaster, který bude dostupný na počítače, Switch, PlayStation a Xbox. Už si to teď můžete přidobit na Steamu, když vidíte, takhle vypadá ten gameplay z toho, takže hrajeme takhle za Bounty Hunter, vypadá to velmi hezky, jsou tam nějaký upravený grafický věci typu nějaký lepší osvětlení a tak podobně a tahle ta hra je teď konc už dostupná na Steamu za 17,55 euro, což je absolutně super a vychází 1. srpna, takže opět tady máme nějakou starou klasiku, kterou si budete moct zahrát na nových systémech anebo třeba i na konzolích, pokud rádi hrajete radši na konzoli než na počítači, takže opět zase super zpráva, jak se vrátí do světa Star Wars, protože celkově jako ty Bounty Huntři v těch hrách mi přijde, že moc nejsou, že jako jedna hra, která třeba měla být, tak je to 13-13, jestli 13? se nepletu, tak to bylo. A ta byla zrušena. A pak ještě od Respawnu, který dělali nějakou Mandalorian hru, tak ta prej taky byla zrušena. Takže aspoň tady máme tenhle ten remake starého Bounty Huntera z PS2, což je super. S dostane vlastní ovladače. Spojili se točí společností hory a plánujou dropnout nový ovladače, který by měli být dostupný 31. října, ale zatím pouze v Japonsku. Ale s tím, jak funguje společnost hory a tak podobně, je dost možný, že se těchto ovladačů dočkáme i tady v našich končinách. Když se podíváme, jak ty ovladače vypadají, tak jsou moc hezký. Jedná se vlastně o takovýhle Xbox styl ovladače, který je ale celý dělaný do Steamu. Je to určený pouze prostě na Steam hraní a mají na výběr černou variantu, bílou, zelenou a pak modrou. Mně osobně se nejvíc asi líbí ta bílá, ta je fakt hezká, když na ní překliknu, tak to vypadá takhle. Můžeme vidět, že máme tady Steam logo, pak tady máme přímo tlačítko na wi což nevím, jestli znamená třeba šerování obrazovky nebo něco takového. Uvidíme, co přesně to bude. Všechny jako popisy, které tady ohledně toho ovladače máme, tak jsou prostě v japončtině, takže tady tomu úplně moc jako nerozumím. Ale měl by tady být normálně jako dostupný gyroskop. Máme tam další čtyři tlačítka navíc, který známe ze Steam Decku, dvě vzadu a pak dvě takhle ze spoda. A vidím, že na nich je M1, M2, takže to bude asi mouse 1, mouse 2. Uvidíme. Nabíjení přes USB-C, podporuje to i Bluetooth a tak dál. Jo, jako spoustu zajímavých věcí, ale bohužel všechno v japončtině. Když se podíváme na cenu, tak tenhle ladač vychází na 7980 jenů, což na český je 1158 korun, takže možná u nás by se mohl prodávat třeba za 1500, jo, něco takového, nevím, uvidíme, ale jsem na to zvědavý, až budou nějakým způsobem dostupný, tak ho rozhodně chci, protože se mi mega líbí a počítač počítači vždycky používáme jenom Xboxovej, ale stejně hrajou na Steamu, tak proč si nepořídit přímo Steamovej Ovladač, který se mi designově velmi líbí. Je fakt hezký. Co si myslíte vy o tomhle ovladači? Jak se vám líbí? A to byly takové, jako asi nejzásadnější novinky, které se za poslední týden udály. Nebylo to tolik, ale přijde mi, že jsou velmi v pohodě. Jo? Že jsou jako zajímaví. Nebo aspoň pro mě jsou zajímaví. Já mám z nich radost. Takže dejte mi vědět, vy, co si myslíte o desátém dílu Rodhubu. Samozřejmě, jak jsem už říkal v minulý epizodě, Rodhub je taky dostupný i ve formě podcastu, takže pokud chcete jenom poslouchat, můžete si najít Rodhub na Spotify, Apple Podcastech nebo i YouTube Music. Je to čistě na vás. A tohle je za mě pro tento týden všechno. Uvidíme se zase příští pondělí u dalšího nálože novinek. Uvidíme, jestli jich bude víc nebo méně. Děkuji za vaši podporu na Forenders, kde se vás stále připojuje víc a víc. Děkuji. A uvidíme se příště. Zatím. Čígo.